Dav se rozestoupil, aby mohla projet sanitka. Zastavila se deset stop od žebříků, od muže vysícího za nohy a jeho rádoby záchranářů. Z auta vyskočili dva zdravotníci a hasič, odstranili žebříky, naznačili Fromajerovi a jeho přívržencům, aby ustoupili a pak jeden z nich opatrně přijel ze sanitkou až pod pana Krénka. – Lutre, co to tam nahoře děláš? – vřískala Nora, jak pádila k domu – co bys řekla? Zaječel v odpověď a měl pocit, že mu každou chvíli pukne hlava. Jsi v pořádku? Ne mi přímo báječně. Zdravotníci a hasič vylezli na kapotu sanitky. Lutra nadlehčili a zvedli o několik centimetrů, rozmotali šňůru a provaz a sundali ho dolů. Několik přihlížejících zatleskalo, ale většina se tvářila netečně. Ještě na střeše auta mu zdravotníci zkontrolovali životní funkce, potom ho spustili na zem a odnesli k zadní části sanitky k otevřeným dveřím. Luther měl nohy bez citu a nedokázal se na ně postavit. Třásl se a tak mu zdravotník přehodil přes ramena dvě oranžové přikrývky jak seděl vzadu v sanitce, zíral do ulice a snažil se ignorovat okounějící dav, který bez pochyby vychutnával jeho ponížení. Luther cítil pouze úlevu. Skluz postřeše hlavou napřed byl děsivý, ale krátký. Měl štěstí, že zůstal vědomí. Ať se dívají, ať civí. Cítil se tak mizerně, že mu to bylo jedno. Nora stanula po jeho boku. V hasiči Kistlerovi a zdravotníku Kendlovi poznala dva mladé muže, kteří se jim před několika týdny snažili prodat biskupský chlebíček ve prospěch dobročinného fondu. Poděkovala jim, že jí ji zachránili manžela. Chcete odvést do nemocnice? zeptal se Kendl. Jen pro jistotu, dodal Kistler. Ne, díky, jak tal zuby Luther. Nemám nic zlomeného avšak v tu chvíli mu připadalo, že má spřelámané všechny kosti. Přiřítilo se policejní auto a zaparkovalo na ulici, pochopitelně s blikajícím majáčkem. Vyskočili z něho Salino a trín a povýšeně si razili cestu z krumáží diváků, aby obhlédli situaci. Fromajer, Becker, Kerr, Shiel, Brixley, Krop, Geldy a Bellington se zhlukli kolem Lutra a Nory. Nechyběl samozřejmě Spike. Zatímco tam Luther seděl, hýčkal si rány a odpovídal na banální otázky mužů v uniformě, kolem sanitky se tísnila prakticky celá Sosnová ulice, aby nikomu nic neuniklo. Jakmile Salino pochopil podstatu nehody, podívil se zbytečně na hlas Frosty. Já myslel, že letos Vánoce nedržíte, pane Krénku. Nejdřív si vypůjčíte stromeček a teď tohle. Co se děje, Lutre? dotíral Fromajer. Byla to veřejná otázka. Odpověď bude patřit všem. Luther vrhl pohled na noru a došlo mu, že z ní nikdo nedostane ani slovo. Vysvětlení bylo na něm. Přijede Blair na Vánoce. Vyhrkl, zatímco si masíroval levý kotník. Přijede Blair, opakoval Fromajer hlasitě a zpráva se okamžitě šířila davem. Nehledě na to, co si v tu chvíli mysleli o Lutrovi, všichni sousedé Blair zbožňovali. Byli svědky jejího dospívání, loučili se s ní při odjezdu na vyšší střední školu a vítali ji při každém prázdninovém návratu domů. Hlídala většinu mladších dětí v ulici a protože byla sama jedináček, ostatní děti automaticky přijala za své sourozence. Svým způsobem byla jejich starší sestra. A veze sebou svého snoubence, dodal Luther. Také tahle informace přihlížející oslovila. Kdo je Blair? Zeptal se Salino, jako by vyšetřoval při nejmenším vraždu. Moje dcera, vysvětlil Luther mužům zákona. Před měsícem odjela do Peru s mírovými sbory a měla se vrátit až za rok. Aspoň jsme si to mysleli. Ale zavolala nám dneska kolem jedenácté. Byla v Miami a chtěla nás překvapit. Přijede s ní její snoubenec, nějaký doktor, se kterým se tam nedávno seznámila. Nora přistoupila blíž a teď ho držela za loket. O předpokládá, že ji tady uvítá vánoční stromeček, zjišťoval Fromajer. Ano. A Frosty? Samozřejmě. A co každoroční štědrovečerní večírek u Krenkových? Taky. Během této analýzy se Dav semkl blíž. V kolik hodin mají přijet? Zeptal se Fromajer: Letadlo přistává v šest. V šest! Všichni se podívali na hodinky. Luther si masíroval druhý kotník. Nohy ho mírně brněly, což bylo dobré znamení. Zase v nich kolovala krev. Vik Fromajer o krok ustoupil a zadíval se do tváří sousedů. Odkašlal si, zvedl bradu a spustil: Takže, přátelé, plán je následující. Uspořádáme večírek ukrenkových na oslavu Bléřina příjezdu domů. Ti z vás, kdo mohou, nechají všechno plavat a přijdou sem. Noro, máš krocana? Ne, hlesla zahambeně. Uzeného pstruha. Uzeného pstruha? Nic jiného jsem nesehnala. Několik žen zděšeně zašeptalo. Uzený pstruh? Kdo má krocana? zjišťoval Fromajer. My máme dva, hlásila Jude Beckerová. Oba se už dávno pečou. Výborně, pochvaloval si Fromajer. Klife, sežeň pár chlapů a přineste Brixliova Frostyho. E, vezměte i šňůru světel, omotáme je kolem lutrových zimostrázů. Teď jděte všichni domů, převlékněte se, popadněte veškeré jídlo, které můžete postrádat a vraťte se sem. Sejdeme se tady za půl hodiny. Obrátil se k Salinovi a Trínovi a zavelel, vy dva pojedete na letiště. Proč? Chtěl vědět Salino. Blair potřebuje dovést domů. Nejsem si jistý, jestli něco takového můžeme udělat. Mám zavolat náčelníkovi. Trín a Salino zamířili k autu. Po Fromajerových pokynech se sousedé začali rozcházet. Luther a Nora se dívali, jak se vzdalují ulicí, kvapně a odhodlaně s jasným cílem. Nora pohlédla na Lutra se slzami v očích a také on měl stažené hrdlo. Kotníky zachvátila řezavá bolest. Fromajer pokračoval ve výslechu. Kolik hostů přijde na oslavu? Já nevím, vzdychla Nora a upírala zrak do vylidněné ulice. Zdaleka ne tolik, jak si myslíš, prohodil k ní Luther. Underwoodovi se omluvili, Dox taky. Nepřijde ani tak zabrisky, dodala Nora. Snad ne Mitch Underwood, zděsil se Fromajer. Právě ten, naštěstí nepřijde. Taková ubohá vánoční oslava, pomyslel si Fromajer. Kolik hostů potřebujete? Může přijít každý, odpověděl Luther. Třeba celá ulice. Jistě, celá ulice, opakovala Nora. Fromajer se obrátil na Kistlera s otázkou: Kolik mužů je dneska ve službě? Osm. Můžou přijít taky hasiči a zdravotníci. Zeptal se Vik Nory. Ano, zveme všechny, přikývla. I policisty, dodal Luther. To bude kupa lidí, mínil Vik. Kupa lidí neuškodí, mám pravdu, Lutre? Přitáhl si přikrývky k tělu a řekl: Ano, to se Blair bude líbit. A co kuledníci, Nadhodil Fromajer. To je výborný nápad, nadchla se Nora. Odvedli Lutra domů a než se dobelhal do kuchyně, obešel se bez pomoci, třeba že výrazně kůlhal. Kendall mu věnoval umělohmotnou hůl, již se Luther nekompromisně zřekl. Když Nora a Luther osaměli v obývacím pokoji utrok dnova vánočního stromku, prožili několik tichých okamžiků před krbem. Hovořili o Blair. Marně se pokoušeli rozebrat představu snoubence, poté ženicha a nakonec zetě. Nesmírně je dojala svornost sousedů. O zábavní plavbě nepadlo jediné slovo. Nora pohlédla na hodinky a prohlásila, že se musí jít upravit. Škoda, že nemám kameru, poznamenala na odchodu. Jak jsi tam vysel za nohy a dívala se na tebe půlka města, to by stálo za zvětšnění. Smála se ještě v ložnici. Blair byla jen nepatrně rozladěná, že na ní rodiče nečekají u východu v příletové hale. Jistě o svém příjezdu je uvědomila za 5 minut dvanáct. Letiště je přeplněné, mají plné ruce práce s oslavou, ale konec konců veze domů svého jediného. Přesto mlčela, když s Enrikem spěchali halou zavěšení do sebe, téměř jedno tělo a duše a jakýmsi zázrakem se jim dařilo proplétat se davem, aniž se od sebe odtrhli a přitom jeden ze druhého ani na okamžik nespustili oči. Ani u za zavazadel je nikdo neuvítal ale když vlekli kufry směrem k východu, Blair spozorovala dva policisty s ručně psanou cedulí s nápisem Blair a Enrique. Jméno jejího milovaného trochu popletli, ale v tu chvíli na tom nezáleželo. Zavolala na ně a oni se k ním okamžitě vrhli, chopili se za vazadel a razili jim cestu davem lidí. Když vyšli před budovu, Salino jim vysvětlil, že jeho šéf vyslal pro Blair a Enrika policejní doprovod. Vítejte doma! Se zahájením oslavy se čeká jenom na vás, dodal, jakmile nadspali jejich věci do kufru policejního auta, které nedovoleně parkovalo u chodníku před taxíky. Druhé stálo před prvním. Jakožto americký občan se Enrique zřetelně zdráhal dobrovolně nasednout do policejního vozu. Nervózně se rozhlížel po husté tlačenici, taxících a autobusech napresovaných nárazníkem na nárazník, pokřikujících lidech a pískajících hlídačích. Blesklo mu hlavou, že vezme nohy na ramena, ale v tom pohlédl do tváře kouzelné dívky, kterou miloval. Jedeme, vybídla ho a oba nasedli. Následoval by ji kamkoliv. Obě auta vyrazila se zapnutými majáky, řítila se ulicemi a přiměla ostatní vozidla, aby uhýbala k okraji vozovky. To je tady běžné? zeptal se Enrique šeptem. Ne, odvětila Blair. Milá pozornost, pomyslela si. Strážník Trín si za volantem počínal jako šílenec. Strážník Salino s úsměvem vzpomínal, jak Luther Krenk vysel za nohy a přitom se na něj dívala celá ulice. Ale nezmíní se o tom jediným slovem. Blair se nesmí dozvědět pravdu, kladl jim na srdce Vic Fromajer, kterému se konečně podařilo spojit se se starostou a s šéfem policie. Jak se blížili k předměstí, provoz slábl a vzduchem začal poletovat sníh. Má napadnout nejméně 10 cm, oznámil Salino přes rameno. V Peru taky sněží. Jen na horách, odpověděl Enrique. Já bydlím v hlavním městě, v Limně. No, můj bratranec byl jednou v Mexiku, poznamenal Salino, ale víc neřekl, poněvadž neměl co dodat. Bratranec tam málem přišel o život a tak dále, ale Salino moudře usoudil, že by nebylo vhodné hovořit o hrůzách třetího světa. Blair se rozhodla, že bude zuby nechty bránit svého snoubence a jeho rodnou zemi, a tak si pospíšila s otázkou: Sněžilo od díku vzdání? Počasí bylo nejbezpečnější téma rozhovoru. Minulý týden napadlo pět centimetrů, mám pravdu, řekl Salino a pohlédl na Trína, který s nadšením svíral volant, neboť se mu dařilo udržovat neměnou vzdálenost necelých dvou metrů za prvním policejním vozem. Osm centimetrů. Prohlásil Trín s jistotou. Ne, bylo to pět, odporoval Salino. Osm. Trval na svém Trín a energicky zavrtěl hlavou, což Salina popudilo. Nakonec se dohodli na šesti centimetrech, zatímco Blair a Enrique na zadním sedadle se k sobě spokojeně tiskli a vyhlíželi oknem na řady úhledně vyšňořených domů. Už jsme skoro na místě, upozornila ho tiše. Tohle je Stentnova ulice, Sosnová je ta příští. Spike byl předsunutá hlídka. Dvakrát zablikal skautskou baterkou se zeleným stínítkem a všichni zaujali svá místa. Luther žalostně vkulhal do koupelny, kde Nora prováděla poslední úpravy obličeje. Už dvacet minut marně experimentovala se vším, co měla po ruce. S podkladovým make-upem, pudry a zvýrazňujícími líčidly. Báječně opálenou pokožku měla zakrytou od krku dolů a byla odhodlaná dodat obličeji světlejší odstín. Bohužel se jí to nedařilo. Vypadáš pohublá, prohlásil Luther popravdě. Hlavu měl zahalenou oblakem pudru. Luther měl příliš velké bolesti, aby si ještě dělal starosti s opálením. Na nořino doporučení byl v černém. Černý propínací svetr, černý rolák a tmavě šedé kalhoty. Tvrdila, že čím je tmavší oděv, tím světlejí vypadá pokožka. Svetr měl na sobě jen dvakrát, a naštěstí to byl ten, který dostal od Blair k narozeninám. Rolák byl zcela nenošený a on ani Nora si nevzpomínali, jak se ocitl v lutrově šatníku. Připadal si jako mafián. Zdej to, radil, zatímco odhazovala lahvičky. Zdálo se, že je připravena jednou z nich po něm mrštit. Nevzdám, odsekla. Blair se o té zábavní plavbě nesmí dozvědět. Rozumíš, Lutre? Tak o té zábavní plavbě neříkej. Vysvětlí, že ti doktor doporučil opalování kvůli... Cože je to za vitamín? D, ale ten získáš na sluníčku a ne v soláriu. Další pitomý nápad, Lutre. Taký pověz, že bylo nezvykle teplé počasí. Každou chvíli jsme byli venku a pracovali na záhonech. To je lež a Bléri okamžitě prokoukne, není slepá. Stačí jeden pohled na tvoje záhony a pozná, že se si jich nedotkl celé měsíce. Hmm. Máš snad nějaký další geniální nápad? Že se předem připravujeme na vrtochy jarního počasí a předplatili jsme si opalování. Velmi vtipné. Rozmrzele se kolem něho protáhla a v jejich stopách se vznášel pudr. Luther za vydatné pomoci nové plastikové hole kulhal chodbou do obývacího pokoje, kde už se zhromáždil úctyhodný dav, když v tom uslyšel, jak venku někdo křičí Už jsou tady! Protože plátěný popruh vypověděl službu, Ralph Brixley prakticky držel svého vlastního Frostyho před komínem Lutra Krenka na Lutrově střeše ve sněhu a v zimě, když spatřil dvojí zelený záblesk na konci ulice. Už jsou tady, křikl pod sebe do Krenkova zadního dvorku, kde jeho pomocník Jude Bellington čekal u žebříku a pokoušel se opravit neposlušný popruh. Ze svého stanoviště Ralph s jistou dávkou píchy a jistou dávkou nespokojenosti, poněvadž na střeše byla zima a pořád přituhovalo, pozoroval, jak se všichni jeho sousedé spojili, aby pomohli jednomu z nich, třeba že šlo o Lutra Krenka. Vedle příjezdové cesty stál seřazený velký zbor a pod rozechvělým vedením paní Ellen Malholendové spustil první tóny rolníček. Linda Geldiová vlastnila sadu ručních zvonků a její narychlo sestavená skupina s nimi začala doprovázet zpěv. Na trávníku před domem postávali všechny děti ze Sosnové ulice a dychtivě čekali na Blair a jejího tajemného snoubence. Když policejní auta zpomalila před Krenkovými, z mnoha dětských hrdel zazněl jásavý pozdrav. Pane bože, žasla Blair, tady je lidí? Před Bekrovými parkovalo hasičské auto a před trognovými velká citrónově žlutá sanitka a na znamení se na obou vozidlech rozblikaly majáčky Blair na uvítanou. Když policejní auta zastavila na příjezdové cestě, sám Vic Fromayer otevřel dvířka a zaburácel Šťastné a veselé Vánoce, Blair! Ona a Enrique se v zápětí ocitli na trávníku, kde je obklopili desítky sousedů, zatímco zbor kvílel jako o život další vánoční melodii. Blair všem představila Enrika, jehož zdálo se uvítání kapánek ohromilo vystoupali po schodech ke dveřím a vešli do obývacího pokoje, kde je znovu pozdravil nadšený jásod. Na nořino přání stáli čtyři hasiči a tři policisté bok po boku před vánočním stromečkem ve snaze utajit před bléřiným pohledem co nejvíc z jeho obludnosti. Luther a Nora nervózně čekali v ložnici, aby se v soukromí znovu zhledali s dcerou a v klidu seznámili s Enrikem. Co když se nám nebude líbit, mumlal Luther, který seděl na kraji postele a masíroval si kotníky. Společnost v obývacím pokoji se postupně rozehřívala. Mlč, Lutre, vychovali jsme rozumnou dceru. Nora si nanášela na obličej čerstvou vrstvu pudru. Vždyť se znají pár týdnů. Láska na první pohled? To není možné. Máš pravdu, mně trvalo tři roky, než jsem objevila tvůj potenciál. Rozlétly se dveře a dovnitř vpadla Blair. Jak Nora, tak Luther nejprve pohlédli na ní a pak honem stočili zrak za její záda, aby zjistili, jak moc je Enrique snědý. A nebyl snědý ani trochu, naopak byl nejméně o dva odstíny světlejší než Luther. Objali se a sevřeli v náručí svou dceru, jako by byla pryč několik let a potom s ohromnou úlevou si potřásli pravicí se svým budoucím zetěm vypadáte báječně, ohodnotila rodiče Blair. Nora měla na sobě silný vlněný svetr a poprvé v životě se snažila, aby vypadala mohutnější. Luther byl jako stárnoucí gigolo. Hlídali jsme si váhu, odpověděla a nepřestávala potřásat Enrikovi rukou. Hodně jste se opalovali, prohodila Blair k Lutrovi. No ano, bylo nezvykle teplé počasí. Minulý víkend jsem se trochu přismahl při práci na zahradě, Pojďme se věnovat hostům, navrhla Nora. Nesmíme je nechat čekat, přizvukoval Luther a jako první vyšel z ložnice. Že je moc hezký, pošeptala Blair matce. Enrique byl jen o krok před nimi. Moc hezký, přisvědčila Nora hrdě. Proč táta kulhá? Poranil si nohu, není to nic vážného. Obývací pokoj byl plný lidí, avšak úplně jiných, než Blair očekávala. Na no ne, že by na tom záleželo. Chyběla většina těch, kdo se štědrovečerní oslavy obvykle zúčastnili, za to se dostavili skoro všichni sousedé. Nedokázala však přijít na to, proč rodiče pozvali taky hasiče a policisty. Pro Enrika byly přichystané dárky, a on je uprostřed místnosti rozbaloval. Ned Becker se vzdal červené golfové košile, kterou mu daroval místní venkovský klub. John Galdi dostal k Vánocům publikaci s fotografiemi místních venkovských hospod. Jeho manželka ji znovu zabalila a oba ji předali Enrikovi, kterého to dojalo téměř k slzám. Hasiči ho překvapili dvěma biskupskými chlebíčky, neboť se svěřil, že podobné pochoutky v Peru nemají. Od policejního dobročinného sboru přijal kalendář. Umí bezvadně anglicky, pošeptala Nora Blair. Líp než já, přitakala. Já jsem myslela, že ve státech v životě nebyl. Studoval v Londýně. Aha. Enrique získal další body k dobru. Pohledný vzdělání v cizině lékař. Kde jste se seznámili? V Limně, během orientačního programu. Zazněl jásod, když Enrique otevřel vysokou krabici a vyndal z ní lávovou lampu, již se kvůli němu vzdali Bellingtonovi. Po dárcích Luther oznámil večeře a zástup se přemístil do kuchyně, kde se stůl prohýbal pod dary Sosnové ulice, třeba že jednotlivé pokrmy se museli znovu nazdobit a vylepšit, aby vypadaly originálně a slavnostně. Po zásahu Jessiky Brixliové, snad nejlepší místní kuchařky, vypadal i nořin uzený pstruh lákavě. Koledníci byli promrzlí a otrávení sněžením, přestože nezuřila žádná vánice. Donesla se jim zpráva o večeři a nahrnuli se dovnitř společně se zvonkovou sekcí paní Lindy Geldiové. Kde se vzal, tu se vzal muž s oranžovošedou bratkou, s nímž se Nora odpoledne setkala u pultu s burskou pomazánkou a zdálo se, že zná úplně všechny přítomné, ačkoliv jeho patrně neznal nikdo. Nora ho přivítala a bedlivě sledovala, až konečně zaslechla, že se představuje jako Marty Tenaten. Ten. Marty společnost očividně zbožňoval a záhy se rozehřál. Nad dortem a zmrzlinou přitlačil Enrika do kouta a v zápětí spolu hovořili plynou španělštinou. Kdo je to? Zajímal se Luther, když prokulhával kolem nory. Marty odvětila tak samozřejmě, jako by ho znala od jak živa. Když se všichni najedli, začali se trousit zpátky do obývacího pokoje. Děti zaspívali dvě koledy a pak před obecenstvo předstoupil Marty s kytarou. Připojil se k němu Enrique a sdělil, že on a jeho nový kamarád by rádi představili několik tradičních peruánských vánočních písní. Marty procítěně hrábl do strun a mužské duo spustilo líbeznou melodii. Slova zněla posluchačům cize, avšak poselství pochopil každý. Vánoce jsou období radosti a míru na celém světě. A taky umí zpívat, pošeptala Nora své dceři, která zářila štěstím. V přestávkách mezi jednotlivými čísly Marty objasnil, že v Peru kdysi pobýval pracovně a že při zpěvu těch melodií se mu pokaždé zasteskne po Jižní Americe. Kytary se nyní chopil Enrique, zahrál pár akordů a tlumeným hlasem spustil další koledu. Luther se opíral o krbovou římsu, střídavě přenášel váhu z nohy na nohu a statečně se usmíval, ačkoliv by si nejraději lehl a spal už na věky. Díval se do tváří svých sousedů, jež všechny do jednoho okouzlila hudba. Přišli sem všichni, všichni kromě nových. A kromě Volta a bev šílových. Po další peruánské koledě během bouřlivého potlesku pro duo Enrique a Marty se Luther nepozorovaně vytratil z kuchyně a pomalu prošel po temnělou garáží. V teplém oblečení měl na sobě kabát, vlněnou čepici, šálu, vysoké boty a rukavice, se vyšoural ven Opíral se o plastikovou hůl, již odmítl používat a snažil se, aby při každém kroku nezaúpěl, neboť oba kotníky byly oteklé a rozedřené. Pravou rukou svíral hůl a v levé držel velkou obálku. Sněžilo jen lehce, ale zem už pokrývala bělostná nadílka. Na chodníku se otočil a zahleděl se na rozzářená okna obývacího pokoje. Dům byl plný hostů. Z povzdálí vypadal vánoční stromeček celkem obstojně. Střechu střežil vypůjčený frosty. Sosnová tonula v tichu. Hasičské auto, sanitka i policejní vozy už bohudíky díky odjeli. Luther se zadíval do ulice oběma směry a nikde nespatřil ani živáčka. Bezmála všichni byli u něho doma, za doprovodu kytary prospěvovali koledy a zachránili ho před katastrofou, jež by se bez pochyby zapsala do dějin ulice jako zatím nejpozoruhodnější. Dům Šílových zvenku ozařovali šňůry světel, ale uvnitř byla téměř tma. Luther se vlekl po příjezdové cestě, boty mu bolestivě odíraly citlivé kotníky a ten kratičký úsek dokázal zdolat jen díky holy. Když dospěl na jejich verandu, zazvonil na zvonek a znovu upřel pohled přes ulici na svůj dům. Spoza rohu vyběhli Ralph Brixley a Jude Bellington a spěšně omotávali šňůrami světel Lutrovi zimostrázy. Na vteřinku zavřel oči, potřásl hlavou a sklopil zrak k nohám. Přišel mu otevřít Volt šíl s přívětivým uvítáním. Šťastné a veselé Vánoce, Lutre! Šťastné a veselé, Volte, odpověděl Luther s upřímným úsměvem. Zmeškáš večírek. Zdržím se jen chvilku, smím dál? No, samozřejmě. Luther se vbelhal do haly a zůstal stát na koberečku. Boty měl obalené sněhem a nechtěl po sobě zanechat stopy. Ukaž, pověsím ti kabát. Nabídl se Volt. V kuchyni se něco peklo, což bylo dobré znamení. Ne, díky. Jak se daří Bev? Má za sebou příjemný den. Chystali jsme se zajít k vám a přivítat se s Blair, ale začalo sněžit. Jaký je snoubenec? Je to moc milý mladík, odpověděl Luther. Z jídelny vyšla Bev, pozdravila Lutra a popřála mu šťastné Vánoce. Měla na sobě červený sváteční svetr a pokud to Luther dokázal posoudit, vypadala pořád stejně. Šuškalo se, že jí doktor předpověděl pouhých šest měsíců. To byl zatraceně nepříjemný pád, podotkl Volt s úsměvem. No, mohlo to být i horší. Pokrčil Luther rameny a zazubil se ve snaze splnit úlohu obecního šaška ale kvůli tomu jsem rozhodně nepřišel. Odkašlal si a spustil. Blair se doma zdrží deset dní, takže na tu zábavní plavbu nemůžeme. Nora i já bychom byli rádi, kdybyste jeli místo nás. Zvedl obálku a lehce s ní zamával. Než šílovi zareagovali, vyměnili si pohledy a přitom jim hlavou nepochybně běželi desítky myšlenek. Nabídka je ohromila a nezmohli se na jediné slovo. Luther toho využil a pokračoval. Odlet je zítra v poledne, musíte tam dorazit dřív kvůli změně jmen a dalším formalitám. Je to nepříjemné, ale vyplatí se to. Odpoledne jsem telefonoval do cestovní kanceláře. Čeká vás deset dní v Karibiku, pláže, ostrovy a všechno, co k tomu patří. Bude to pohádková dovolená. Volt zavrtil hlavou, ale jen nepatrně. Bev zvrhli oči. Ani jeden z nich nepromluvil, až konečně ze sebe Volt nepříliš přesvědčivě vypravil to, to, nejde, Lutré, nebylo by to správné. Nebuď blázen, nezaplatil jsem cestovní pojištění a když nepojedete, ten výlet propadne. Bev se obrátila na Volta, který se na ní už díval a když se jejich pohledy setkali, Luther dešifroval jejich výraz. Je to šílenství, ale proč ne? Nevím, jestli mi to doktor dovolí, namítla Bev chabě. A já mám domluvenou nějakou práci. Bručel si Volt pro sebe a poškrábal se na hlavě. A šortovým jsme slíbili, že budeme na Silvestra doma, dodala Bev zamyšleně. Benny říkal, že se u nás možná zastaví. Benny byl jejich nejstarší syn, který se doma neukázal celé roky. A co bude s kocourem? zeptala se Bev. Luther jim dopřál čas a když vyčerpali všechny chatrné výmluvy, prohlásil, přijměte to od nás jako upřímný dárek z celého srdce, který nemá z Vánoci nic společného. Nabízíme ho dvěma lidem, které momentálně nenapadá žádná zásadní výmluva. Takže neváhejte, je to jasné? Nevím, jestli mám vhodné oblečení, namítla Bev podle očekávání. Na to Volt odvětil, nemluv nesmysly, jak jejich odpor zvolna slábl, Luther se vytasil s posledním esem. Podal Voltovi obálku se slovy Uvnitř jsou veškeré doklady, letenky, lodní lístky, brožury a další materiály, včetně spojení na cestovní kancelář. Kolik to stálo, Lutre? Pokud pojedeme, cestu ti uhradíme v plné výši. Je to prostě dárek, Volte. Nekomplikuj to. Volt to dokonale pochopil, nicméně ho zžírala hrdost. Promluvíme si o tom, až se vrátíme. Takže už jsou téměř na cestě. Potom si promluvíme o čemkoliv. A co bude s kočkou? Naléhala Bev. Volt se vážně zadumal a prohlásil, jo, tak to je opravdu problém. Na to, abychom zatelefonovali do opatrovny domácích zvířat, už je pozdě. Se zázračným načasováním do haly vklouzl velký černý kocour, otřel se Voltovi opravou nohu a dlouze se zahleděl do Lutrovy tváře. Tady ho nechat nemůžeme, namítla Bev. Ne, to nemůžeme, přisvědčil Volt. Luther kočky nenáviděl. Poprosíme Jud Beckrovou, navrhla Bev. S tím si nelámejte hlavu, já se o něho postarám. Nabídl se Luther. Polkl na sucho, poněvadž věděl, že ten úkol připadne noře. Víš to jistě? Zeptal se Volt podezřele rychle. To je maličkost. Kocour vrhl další pohled na Lutra a stáhl se pryč. Nechuť byla patrně vzájemná. Loučení trvalo déle než vítání a když Luther objímal Bev, měl pocit, že se zhroutí. Pod silným svetrem se choulila křehká a nemocná žena. Po tvářích se jí koulely slzy. Savolám noře, zašeptala. Díky. Drsňák Volt byl taky na měko. Na schodech před dveřmi při posledním stisku rukou prohlásil. No, ani nevíš, co to pro mě znamená, Lutre. Díky. Když šílovi za ním zavřeli dveře, Luther se vydal domů. Teď, když ho netížila objemná obálka, Zbavil se drahých lístků a silných brožur a osvobodil od pocitu nestřídmosti, který symbolizovali, pohyboval se čiperněji. Naplněn uspokojením, jež přinášelo obdarování bližního, napřímil se a kráčel hrdě a téměř bez kulhání. Uprostřed silnice se zastavil a ohlédl se přes rameno. Dům Šílových, kde ještě před několika minutami vládla tma, v obou patrech ožil světly celou noc budou balit, pomyslel si Luther. V domě přes ulici se otevřely dveře a z obývacího pokoje Krenkových se hlučně vyvalili Geldiovi. Spolu s nimi vyklouzli ven hudba a smích a chvíli se vznášeli nad Sosnovou ulicí. Nic nenasvědčovalo tomu, že by se večírek chýlil ke konci. Luther zůstal stát na chodníku. Zatímco se mu navlněnou čepici a límec snášeli vločky sněhu a on se díval na svůj vánočně vyzdobený dům, kde se v tu chvíli královsky bavili téměř všichni jeho sousedé, v duchu vypočítával svá požehnání. Blair je doma a přivezla si na nejvýš příjemného, pohledného a zdvořilého mladíka, který je do ní očividně blázen a který se podle všeho spolu s Martym XI ujal štědrovečerní zábavy. Sám Luther může být vděčný, že stojí na nohou na rozdíl od těch, kteří pokojně odpočívají na stole ve Franklinově márnici nebo jsou upoutáni na lůžko a napojeni na rozmanité hadičky na jednotce intenzivní péče v nemocnici u milosrdných. Vzpomínka na to, jak se po hlavě řítil dolů po střeše, ho pořád děsila. Celkem vzato měl z pekla štěstí. Je obklopen přáteli a sousedy, kteří obětovali svůj štědrovečerní program, aby ho zachránili. Pozvedl pohled ke svému komínu, odkud ho pozoroval Brixliu Frosty. Kulatý, culící se obličej, černý cylindr, dýmka. Lutrovi se zdálo, že závojem padajících vloček zahlédl, jako by na něj sněhulahak zamrkal. Uvědomil si, že jako obvykle umírá hladem, a z ničeho nic dostal nezřízenou chuť na uzeného pstruha. Namáhavě se brodil sněhem domů a spořádá mi biskupský chlebíček. Umínil si v duchu. Zrušit Vánoce. Takový nesmyslný nápad. Možná na přes rok. That's the island greeting that we send to you from the land where palm trees sway. Here we know that Christmas will be green and bright, the sun to shine by day and all the stars at night. Malikilikimaka is the wise way to say Merry Christmas to you. Mele is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. That's the island greeting that we send to you from the land where palm trees sway. Here we know that Christmas will be green and bright, the sun to shine by day and all the stars at night. Mele kalikimaka is Hawaii's way to say Merry Christmas to you. Christmas will be green and bright, the sun to shine by day and all the stars at night. Melikalikimokka is a wise way to say Merry Christmas to you. Kalikimaka is the thing to say on a bright Hawaiian Christmas day. That's the island greeting that we send to you from the land where palm trees sway. Here we know that Christmas will be green and bright. The sun to shine by day and all the stars at night melancholy Kalikimaka is a wise way to say merry christmas a very merry christmas a very very merry merry christmas to you